Čus lidi, tady Dark Wolf a vítejte u mého hodně dlouhého videjka. Jsem tady se samečkem 07, který mu smazali kanál. Cože? Čau, ale mám druhý kanál, jo, takže všichni od Darka mě dejte dát kanál. Jo, máš tam mít podcast nebo... Jo, zase nespam. Ne, to už ne. Myslíš, je to YouTube? Neboj. Má pravdu, kokot. Je to YouTube. Nebudu mít identitu, OK? No. Jo, dobrý. Takže tohoto videjko je o tom, že jdem povídat o Discordu, o našem Discordu. Jako zatím máme rozpracované, jak na tom ještě trošku makáme, no. Ale už nic moc, jako, už to máme skoro hotový, dá se. Vlastně nám tam chybí. Ani nevíš, už pomalu. Máme toho dost, že jo, už. Jo, akorát podpora, prostě to už mám hotové, ale víc vytunit, jo. Pak mít nějaký smajlíky pěkný, přidat, takovýhle prostě. Udělat nábor nějaký na whitelist addery, pak udělat nábor na technik, jak tady bude dělat mimochodem Dark, takže... Tím pádem já si pak vezmu hlavního technika, rank, Jo. a už tak nechám. Chlapcům nebo děvčatům. No. Představ si holku jako technik. Jako nic to neudává. proti holkám, jo? Jak to Jo, zase je. no ale jdem k tomu jo. Discordu. Jo, Discordu, tak jsme u vítací místnosti, kde prosím vás tady pan Mí6, bot přesněj, no, vás uvítá. Bude se to ještě S vysunit. kafíčkem, jako, pokud máte rádi kafe, tak to rádi uvítáte. Jako tady dám snad, jo. Tak, co máme další, máme obecný chat, kde se lidi, Tak. To je dobrý. To je dobrý. no, koment, radši jdeme dál, tohle to radši přeskutíme. Databáze, to je... Jo, fakt, to by nebylo. Databáze, to je vlastně Tam máme pro všechno. hlavní helpery, prostě pro důležitý osoby. Jo, prostě jednoduše, no. Pak tady Rank, to je jednoduchý, to máte počet pro... abyste věděl, jaký máte rank. Já i tak chci otestovat, jaký mám rank. OK. Pravidla. Jo, pravidla jsou pravidla. Můžete si, nechám to tady pár vteřin, můžete si přečíst. Ještě si to bude zdokonalovat, jo. Základ neví to toxic, nespamovat, neudržet členy jiné osoby, nebýt prostě, ještě se to bude vydaňovat. Tak. Pak tady máme celkové nábory, tady se budu dělat nábory na Discord. A nebo hnedka vedle tady na Minecraft rovnou. Tak. Mhm. Máme dál. Jo. Tak co dál, máme tady free roomky, kde se pak můžete kecat různě. Ještě si dobré všechno při toho, protože nás se tady, je nás tady 17. No. Pak tady máte kanceláře, kde má svůj kancelář, prostě jednoduše. Jo. Kde na vás bude špát, tyvogo, s tím, jaký jste, tyvogo, nemožný. A tohle, že jo? No. Co dál, to jo? A-team, to je A-team, prostě to jsme A-teamy. Hry jsou hry, máme tady zatím The Huntera, Farming, Pětáčko. No, lidi to vidějí, protože jo, nějaký hry. Jestli se tam nějaký možná přidá ještě. Ale máme Minecraft už. Kde se můžete řešit nějaký ten Minecraft problém, nahoře máte i pravidla, kdyby náhodou něco. A v Minecraft serveru tam nic není. Je tam nejdůležitější věc na Minecraftu. Jo, blok. Tajný ikon blok. Jo. Pak tady máme kino, kde můžete něco prostě, že jo, Koukat si na filmy. a sdílet to mezi námi. A stream, tady můžete streamovat nějakou hru, cokoliv. Prostě celkově stream, no. Ale má to jedno
Nevýhodou musíte být streamer, abyste měli to, když tak, nebo nějakých 10 odběratelů na Twitchi. Jo. Pak tu máme music. Nábory se dělají podle toho, kdo je dělá. Jako neděláme všechno my, dělají třeba hlavní builders si můžou dělat vlastní nábor, takhle, že? Nebo, že? Podle toho, pak dáme ještě na frakce. Frakce to jsou prostě třeba hlavní builder, to ještě vytvoříme a to si prostě napíšeme Whiteless Adder napíše hlavní builder, který si je veme pak třeba do pohovoru a udělal jsem prostě na ní pohovor. Přesně. Hlavní buildři nebo hlavní helper až hlavní admini, tak to si děláme většinou my dva. A hlavní technika si budu taky dělat sám. Jo. Fakt. A já předem říkám, já nedělám pohovor, ale já je rovnou si je otestuju, rovnou přímo. Na serveru, jak to umějí. Rovnou čistě, tyjo. Se to bude těžký. Protože že jo, to dělají pohovor, ale u mě přímo musí dokázat, jak co umí. Takže jako pak ještě buildři uděláme u nás na serveru, uděláme takovou budku, kde na takovou krychli, já nevím jak to říct, ale prostě krychli, kde budete ukážete jak stavíte náš hlavní buildři si vás prostě pak vám do roomky. Pak se máš možná i odzkoušej na serveru, jak, že jo? Jo, pak se vás odzkoušej a takovýhle. Hlavní helpři, nebo hlavní helper toho ještě nemáme určený vlastní. No ještě budeme pak, že jo, řešit. Ale myslím, a chtěli bychom tam fakt dobrý lidi, kteří to znají umějí. Nemůžete jednoduchý ban, nebo unban umíme jenom my dva. Je to fakt hrozný komat, nebudeme vám to říkat. Pak se to dozvějí... Helper a tohleto. Ano. A helpři budou i dělat... Když budete helper, tak budete automaticky Whiteless Adder. Tak, co dál? No, dobře. Teď se klidně můžeme podívat i na Darkov Discord, který to není úplně hotový. hotový. Pak až někdy jindy. Až budu mít víc hotový spíš teď, ne? Teď vám vlastně můžeme ukázat role, jaký tam jsou třeba na výběr. Že já mám třeba všechny role, ty máš taky všechny role. No spíš čekám na jináčí videjko, ne, to necháme na jináčí videjko přímo Minecraftem přímo ještě. Tak ukážu jak. Jo. Pak všechno. No a to je tak všechno. Je to všechno, pak vám ještě Dark dá pár záběrů, jak vypadá náš Minecraft server. Takže teď už to připravujeme, bude tam u toho nějaká muzika a neboj, nebude to klasický video prostě bez efektů, bez memeček. Jasně, že tam budou. Je důležité. Jo, mimochodem já nabírám osobně toho kameramana, protože Darky umí střáš a nebo i zároveň prostě to.
který můžete mi napsat na náš e-mail, který bude v Popisku videjka. Ano, je to normálně zde, máme náš kanál, kde tam vyřezeme jak třeba různý nábory na našeho kameramana vlastně. Tyjo, to děláme vlastně taky na pak videjko. Dneska vyjdou vlastně 2 videjka. No, No, fakt radost. takže jo, je to všechno vlastně, Je to tyjo. všechno. A Já vím. takže děkujeme moc, že jste se na tohle videjko vůbec koukli. A já se s vámi tady taky loučím a uvidíme se u příštího videjka. Zatím čus, Čus, čus. bus, Autobus. Přeje vás autobus, tak jsem to nechal dokončit. Je to čus, bus, auto.